Dobrý den, já vás vítám na dnešních novinkách pro systémové analýzy pro verzi 2023R2. Mé jméno je Petr Pichlík a provedu vás těmito novinkami. Vlastně než začnu s novinkami, které se týkají systémových analýz, tak vlastně představím programy, kterých se ty novinky týkají. Prvním z nich je program ANSYS Medini Analyze. To je program, který je určený pro analýzy funkční a kybernetické bezpečnosti podle řady průmyslových norem, už pro automotiv, letectví nebo podle obecné průmyslové normy. Druhým programem, u kterého představím novinky, je program ANSYS SCADE. To je vlastně nástroj pro kompletní vývoj, ladění a testování safety critical embedded softwaru. Opět je certifikovaný podle řady norem. A poslední program, o kterém budu mluvit, je ANSYS Twin Builder, který je určený pro návrh, simulaci, testování a nasazení digitálních dvojčat. Vlastně ty digitální dvojčata můžete použít pro libovolnou aplikaci, ať už je to simulace systému, nebo od simulace systému až po nasazení toho digitálního dvojčete na nějakou například průmyslovou platformu pro účely třeba prediktivní údržby. Tak, to bylo představení, to, o čem budu mluvit. A nyní začnu s novinkami v programu ANSYS Medini Analyze. Tady jsou novinky rozděleny do několika skupin. První skupina novinek se týká automobilového průmyslu nebo templateu pro automobilový průmysl pro normu ISO 26262. Tady je vlastně první hlavní novinka, změna nebo možnost změny rozložení nebo zobrazení informací v analýze DFMEA. A tady je jenom nutné podotknout, že ty novinky se netýkají verze 2023R2, ale týkají se verze 2023R2.1, což je jakási meziverze, která by měla vyjít v nejbližší době. Druhá novinka pro automotiv se týká možnosti úpravy informací v tabulkách, respektive v tom, co zobrazuje tabulkový model. Druhá skupina novinek se týká letectví za norem, jako jsou normy ARP 4761. Tady dojde opět, se bavíme o verzi R2.1, takže dojde ke zvýšení nebo vylepšení výpočetního výkonu solveru pro FTA. Měl by být rychlejší a vyžadovat méně paměti. Další novinka se týká opět FTA, ale tentokrát komponent Fault Tree, kdy vlastně je možné přímo vyhodnocovat kacety, aniž by se musel vyhodnocovat celý FTA. Společné novinky se týkají například úpravy templateu pro kybernetickou bezpečnost, nebo byl upraveno vlastně napojení na externí program CloudBeamer, nebo byly upraveny některé diagnostické nástroje. O tom všem se zmíním za chvíli detailněji. A poslední skupina novinek je vlastně nástroj, který se jmenuje Collaboration Platform, vlastně nástroj pro spolupráci týmů na projektech Medini. Je to centralizované místo, kde se ukládají jednotlivé projekty, nebo je možné uložit jednotlivé projekty z Medini a následně na nich spolupracovat. A druhý nástroj je Digital Safety Manager. To je vlastně nástroj, který slouží k plánování projektů a vlastně managementu jednotlivých pracovníků. Tak, teď se podíváme na jednotlivé novinky detailněji. První novinka se týká vlastně možnosti úpravy tabulek. Vlastně tabulky v Medini jsou vlastně modely nebo jiná reprezentace grafického modelu, takže ty tabulkové modely vlastně lze nově upravovat. Vlastně si můžete vybrat, co chcete zobrazit v tom, z toho modelu v té tabulce. Můžete tam filtrovat podle typu
typu vlastně elementu, to znamená, jestli to je část, nebo jestli to je port, konektor a podobně. A ten to tabulkové zobrazení je synchronizované s tím grafickým zobrazením, to znamená, co provedete, nebo změny, které provedete v tabulce, se projeví i v tom vlastně grafickém modelu. Takže to je výrazné vylepšení vlastně nebo zpřehlednění práce s modely. Druhá novinka se opět týká tabulek, tentokrát obecně jakýchkoliv tabulek nebo jakýchkoliv analýz. Doteď, když jste provedli změnu rozložení nebo vzhledu té tabulky, například jste upravili šířku sloupců nebo to, co se mělo zobrazit, tak to vlastně bylo nevratné, nebo nevratné znamená, když jste to chtěli vrátit, tak jste to museli udělat ručně. Nově tady funguje vlastně tlačítko zpět nebo Ctrl Z. Další novinkou je to, že když vyhledáváte v té tabulce, myšleno vyhledáváte textově, tak můžete nově použít logickou hodnotu AND a vlastně ulehčit vyhledávání. Tak, další novinka se týká Component Fault Tree, respektive jeho vyhodnocení. Doteď, když jste chtěli vyhodnotit celý vlastně ten Component Fault Tree, až jste museli vyhodnotit celý vlastně FTA. Nově je možné vyhodnocovat jenom ty komponenty, tam, kde to dává smysl. A vlastně je to výhodné, protože to vyhodnocení toho CFT je samo o sobě rychlejší. Další novinkou je to, že si můžete zobrazit informace o pravděpodobnosti a frekvenci v tom FTA. Jinak to funguje na kvalitativní i kvantitativní FTA. Tak, další novinkou, která ještě teda není, ale bude, je vlastně zvýšení výkonu solveru pro FTA. Ten solver bude optimalizovaný a vlastně bude pro to vyhodnocení FTA vyžadovat méně paměti. Jak jsem říkal v úvodu, ono to je spíše určené pro letecký průmysl, kde se používají rozsáhlé fault tree analysis a tam to bude mít určitě výrazný vlastně dopad na rychlost toho vyhodnocování nějakých menších FTA. Ten dopad nemusí být tak znatelný. Další novinka se týká diagnostiky. Mediny vlastně nabízí možnost nebo vlastně možnost, která se jmenuje check konzistenci. Funguje to tak, že vlastně, když to spustíte, tak Mediny zkontroluje vlastně data, která jsou v Mediny. Myšleno z toho pohledu jazyka SysML, asi syntaktická kontrola. U nějakých rozsáhlých projektů tady ta kontrola může být velice časově náročná. A proto tady bylo přidána možnost vlastně jak moc má být ta kontrola vlastně detailně provedena. Je možné to úplně vypnout, tu kontrolu, nebo nastavit, že se bude kontrolovat nějaká minimální sada, nebo vlastně plná kontrola. Ty kontroly je možné provádět před vlastně migrací projektů, po meržování projektů, před vlastně vyhodnocením nebo před provedením skriptu nebo po jeho provedení a pro každou tuto oblast je možné nastavit to, jak moc se to má kontrolovat. Další novinka se týká Digital Safety platformy. To vlastně funguje tak, že máme program ANSYS Mediny Analyze, to je samostatný program, který vlastně běží na počítači. Paralelně k němu běží Digital Safety Manager, to je vlastně webová aplikace, kde je možné spravovat jednotlivé projekty, myšleno nějaké harmonogramy, přiřazovat tam jednotlivé členy týmu a jejich role. Na druhé straně máme programy třetích stran, jako jsou Application Lifecycle Managementy typu Doors, JAMA nebo
modelovací nástroje jako Cameo, Rhapsody, Enterprise Architect. A když vlastně z nich chceme dostat informace, tak doteď je možné jít přímo do Mediny, nebo bylo možné jít přímo do Mediny a ty informace tam naimportovat. Nevýhodou bylo to, že ty informace třeba z těch třetích stran byly přímo součástí toho jednoho projektu, který byl typicky uložen na jednom počítači nebo případně nějaká záloha někde jinde. Nově byl přidán Digital Safety Platform, vlastně serverová aplikace, kde je možné shromažďovat informace o jednotlivých projektech, případně informace z toho Digital Safety manažeru a zároveň z těch aplikací třetích stran, že je to všechno na jednom místě. Každý člen týmu k tomu má přístup, jsou tam uloženy aktuální informace a v případě toho Mediny si tam vlastně může každý vlastně uživatel spustit ten projekt a pracovat na něm. Ještě tady bych měl zmínit jednu věc. Pořád platí to pravidlo, že na jednom projektu v Mediny může v jeden okamžik pracovat pouze jeden uživatel. A když chtějí pracovat dva uživatele na jednom projektu, tak si musí vytvořit ten druhý uživatel kopii a následně musí provést merge, což by měla vlastně ta Digital Safety platforma opět zjednodušit. Tak, další novinka se týká safety plánování, to znamená vlastně správy toho projektu místo nějakého managementu, to znamená správy vlastně jednotlivých členů týmu, přiřazování rolí těm členům týmu a plánování harmonogramu provádění těch jednotlivých analýz. Tato vlastně inovace byla představena v Mediny před několik releaseů naspět a teď vlastně bylo vylepšeno to, že ten safety planning je možné vlastně provádět v tom digital safety, no té digital safety platformě, to znamená, je to integrované do toho serveru a vlastně ty informace máte jak v Mediny, tak vlastně překlopené i do toho serveru. Takže opět zjednodušení a zpřehlednění provádění analýz. Tak poslední novinka v Mediny se týká vlastně normy pro kybernetickou bezpečnost. Tady došlo k řadě vlastně úprav. První se týká dědičnosti parametrů mezi bloky a instancemi. Další se týká attack tree, nikoliv fault tree, attack tree, kde je možné si například zobrazit popisky k jednotlivým typům útoků a vlastně ty popisky zobrazují to, jaké třeba úsilí musí ten útočník vynaložit na to, aby ten útok byl úspěšný, jaké musí mít znalosti. Další možnost je vlastně tady potom v tabulkách, kdy přibyly nová zaškrtávátka, kdy si vlastně můžete vlastně zaškrtnout nebo označit, že daná položka byla vyhodnocena a s jakými výsledky. Tak. To bylo Mediny, teď přejdu na program ANSYS Skate. Tady jsou novinky opět rozděleny do třech oblastí, to znamená letectví, automotiv a obecné nebo novinky, které jsou společné pro všechny normy. Ještě navíc tady jsou ty novinky rozděleny pro verzi 2023R2, to znamená tuto verzi, a následně pro následující dvě verze 2024 R1 a R2. To znamená, ta R1 vyjde na začátku příštího roku a ta verze R2 vyjde za rok. Novinky v letectví se týkají softwarové architektury a té normy FACE. Tady dochází k průběžnému vylepšování. Například zde bylo vlastně vylepšena práce s daty nebo vylepšeno generování kódů. Další novinkou je, že vlastně nástroj SCADA pro A-Ring 661 nyní odpovídá té normě FACE. Druhá nebo další novinka je to, že bylo dokončena migrace
widgetů ze starého formátu na nový a v další verzi dojde nějakému vylepšení uživatelského rozhraní. Tady ty novinky pro obecný průmysl, nebo to jsou všechny společné pro všechno, tak jedna z nich je vlastně konektor na CloudBeamer. Jestli si vzpomínáte, tak jsem před chvílí říkal o tom, že v Medíně byl vylepšen ten konektor na ten CloudBeamer. To je vlastně proto, že Medíny a State spolu velice úzce souvisí, protože když provedete analýzy, ať už to funkční bezpečnosti nebo té kybernetické bezpečnosti, tam vlastně a provedete ty analýzy vlastně na softwaru, tady dalším krokem je vlastně vytvořit ten samotný software a k tomu je právě určený ten state. Takže proto vlastně, když se provede vlastně upgrade napojení na nástroj třetí strany v jednom programu, tak se typicky provádí upgrade toho napojení v tom druhém. Další významnou novinkou je generátor kódů. Konkrétně ta verze 6.6 nově běží i na Windowsech 11 a byla přidána nová verze 6.6.4. Zatím je to jenom funkční verze. Od dalšího releaseu bude i certifikovaná podle norem. A další novinkou je, že byl vlastně zpřístupněn nebo zveřejněn ANSYS State GitHub. Tak, teď přejdu na novinky, které se týkají těch vlastně všech norem a jsou společné pro všechny normy. První z nich je ten nový generátor kódu. Je to verze 6.6.4, je založená na předchozí verzi. Vylepšení spočívá v tom, že generovaný kód je stabilnější a identifikátory maker odpovídají vlastně standardu CERT-C. Jak jsem říkal, teď je to vlastně funkční verze, v příštím release bude certifikovaná podle normy DO178C, ISO 26262, IEC 61508 a EN 50128, takže bude možné ten generátor použít pro generování vlastně finálního kódu. Další novinka je napojení na ten CloudBeamer. CloudBeamer je vlastně nástroj pro správu requirementů. Když provedete to napojení na ten CloudBeamer, tak ty requirementy z CloudBeamer se zobrazí ve stateu v panelu requirementů. Je možné vlastně si označit, nebo je tam traceabilita na to, které requirementy byly pokryty a které ještě ne. Jinak to napojení funguje na všechny statey, to znamená ten state suite, který je určený pro vývoj toho samotného kódu, tak i na state architect, který je určený pro návrh té softwarové architektury, ale i na state test, který je určený k testování kódu. Jinak ta komunikace je obousměrná, to znamená, když provedete změny ve stateu, tak je možné je překlopit zpět do CloudBeamru, nebo naopak ty změny překlopit do stateu. Funguje tady vlastně jednotné přihlášení do toho CloudBeamru, tedy se přihlásíte jenom jednou a to stačí. Další novinky se týkají dalších nástrojů, jako je třeba program Doors, Doors NG nebo JAMA. Tady vlastně byla přidaná podpora pro ten program Doors NG a vlastně základní podpora. A další podpora se týká toho jednotného přihlášení pro JAMU a Doors NG. Další novinky se týkají obecného vylepšení nebo nástroju toho stateu architect, který je určený pro softwarovou architekturu. Bylo tady vylepšeno nějaké uživatelské rozhraní, jako například, jestli můžete zvíjet, nebo že jsou zvýrazněny konektory, ale asi důležitější novinka je to, že je nově možné importovat diagramy z programu Magic Draw, konkrétně z verze 2022 XR1, což by měla být vlastně ta poslední verze toho programu Magic Draw. Teď se podíváme na novinky v oblasti letectví a displejů.
Jak jsem říkal, byly dodělány nebo překlopeny všechny widgety, které jsou součástí knihovny pro normu Eirink 661 do nového formátu. To překlápění trvalo asi poslední tři releasy, takže teď je hotové. Ty nové widgety jsou vlastně robustnější, jsou modulární, dají se škálovat. Jsou k ním dodány test casey, tady cesta k těm test caseům, je tam nějaký testovací framework a vlastně dokumentace o traceabilitě. Jinak samotná dokumentace je opět součástí instalace, takže tady je cesta do dokumentaci, to je v té instalaci toho aidu. Další novinka se týká samotného testovacího frameworku. To je vždycky trošku problém, jak vlastně otestovat to, že display zobrazuje to, co má zobrazovat. Takže máme nějaký server, který je v letadle a ten vlastně nám nějakých displejích zobrazuje jednotlivé widgety. Teď vlastně k tomu byl přidán testovací framework, automatizovaný, a vlastně funguje to tak, že si zinicializujete ten server, nahrajete tam data. Tento testovací framework generuje nebo emuluje různé příkazy nebo zásahy třeba pilota. Server je zpracuje a zobrazí informace na těch jednotlivých displejích. Tady se provedou vlastně screenshoty, protože to je vlastně jediný způsob, jak ověřit, že display zobrazuje to, co zobrazuje, je přes vlastně screenshot a následně porovnání toho screenshotu s tím, co tam mělo být zobrazeno. A ve výsledku získáte vlastně nějakou zprávu o tom, jak to dopadlo. Tak, toto je vlastně teď nově automatizované, takže umožňuje rychlejší testování tady těch widgetů. Další novinky se týkají jsou takové obecnější. V minulé verzi jsem říkal, že vlastně je možné spustit state na Amazon Web Services. Nově na ANSYS Gateway je k dispozici verze state 2023R1, kterou je možné přímo spustit na tom Amazon Web Services. Je to jednoduché spuštění, nebo to spuštění je jednoduché, můžete k tomu použít libovolnou nebo funguje to s libovolnou licencí Skadu a výhodou je to, že získáte výkonný stroj, na kterém běží Skate a výrazně se tím urychlí vlastně ten vývoj, ale třeba hlavně i testování toho safety critical embedded softwaru. Tak, další novinka se týká Skate GitHubu. Tady je jeho adresa, na tom GitHubu najdete různé modely, skripty, příklady, ale i nástroje. A je to vlastně určeno pro všechny uživatele Skadu. Tak to byla poslední novinka pro Safety Critical Embedded Software. A teď přejdu na novinky v oblasti digitálních dvojčat a programu ANSYS Twin Builder. Ty novinky jsou tady rozděleny do 4 skupin. První se týká hybridní analytiky a nasazení digitálního dvojčete. Druhá novinka se týká redukovaných modelů. Třetí skupina je vlastně skupina solverů a knihoven, které můžete použít k vytváření těch jednotlivých modelů a obecné vylepšení. Ta hybridní analytika, to je vlastně novinka, myslím, že tak tři verze nazpět. Vlastně to funguje tak, že vy máte k dispozici, nebo si můžete v Twin Builderu vytvořit digitální dvojče, které je přesné a vlastně popisuje nějakým způsobem fyzikální realitu. Takovéto dvojče může dosahovat třeba přesnosti okolo 90%, když tam například použijete ty knihovní prvky v kombinaci s redukovanými modely. A takže máte poměrně přesné digitální dvojče. Na druhou stranu existuje druhý přístup, který je založený na machine learningu. Kdyby máte k dispozici nějaká naměřená data a trénujete na nich nějakou neuronovou síť.
tam se dosahuje třeba přesnosti okolo 80% nebo shody s realitou okolo 80%. A hybridní analytika vlastně tady ty dva přístupy kombinuje. To znamená ten fyzikální model s TwinBuilderu je vlastně následně skalibrovaný pomocí naměřených dat. Tím se získá velice přesný model. Tak vlastně tady v této oblasti došlo k vylepšení toho trénování toho modelu. Byl tam vylepšen nějaký postprocessing a je například možné, když už máte takto skalibrované digitální dvojče, tak ho můžete vyexportovat jako digitální dvojče, které lze nasadit na nějakou vlastně na nějaký reálný systém, tak tady bylo přidaná možnost automatizace pomocí Pythonu. V těch redukovaných modelech tady došlo obecně k vylepšení vizualizace těch redukovaných modelů, ale i jejich vlastně nebo vylepšení dynamických redukovaných modelů nebo vlastně vylepšení jejich chování. Další možnost je vlastně ten redukovaný model založit na vyexportovaných datech z programu iSpec, Maxwell nebo HFSS. Vylepšení obecně solverů a knihoven, tady došlo k vylepšení nebo umožnění paralelních simulací mezi, když vlastně používáte transientní simulaci mezi TwinBuilderem a Maxwellem. Dále byly vylepšeny knihovny, byly tam přidány možnosti simulací palivových článků nebo vlastně nějakých výkonových systémů. Obecně byly vylepšeny i solvery, které pracují s konstantním časovým krokem. Co se týče obecných vylepšení, tady například byla přidána studentská verze a vylepšené chování nebo jak jsem říkal, to podpora na PCPku při parametrických vlastně simulacích podobně tak. Teď přejdu na jednotlivé novinky detailněji, že nejdřív začnu tou hybridní analytikou a exportem digitálního dvojčete. První novinka se týká samotného Twin Deployeru. A vlastně tam je ta novinka v tom, že vy máte nějaká FMU, to znamená Functional Mockup Units. Vy je můžete do toho Twin Deployeru nahrát, vzájemně je propojit, to znamená výstupy ze vstupy. Můžete si tedy nadefinovat i nějaké zpětné vazby a následně to, vlastně tyto propojené FMU můžete vygenerovat jako digitální dvojče, to znamená soubor s příponou Twin, nebo samotné FMU, to znamená soubor s příponou FMU. Takže to je, myslím, výrazné vylepšení a zpřehlednění třeba modelu, kdy si vlastně vyvinete jednotlivé části, kdy si otestujete a pak je poskládáte dohromady a vygenerujete si digitální dvojče. Jinak tady ten Twin Deployer funguje jak pod Windowsama, tak pod Linuxama. Další novinka se týká vylepšení chování té hybridní analytiky. Ona funguje dobře, fungovala dobře vlastně v nějakých ustálených stavech. Ale když nastal nějaký přechodový děj, tak to chování mohlo být horší, to je vidět na tomto obrázku, kdy tady vlastně modře máme křivku, která je ta cílová křivka, které chceme dosáhnout, a červeně je chování předchozí verze toho Twin Deployeru. Tady vlastně vidíme, že se to chová vlastně chybně. Tady to bylo vylepšeno, nebo ta chyba byla odstraněna a tady vlastně vidíme ten žlutý výsledek, který se téměř shoduje s tou modrou křivkou, to znamená s tím požadovaným průběhem. Že to je, myslím, výrazné vylepšení. Další vylepšení se týká automatizace pomocí Pythonu. A tady ty automatizace pomocí Pythonu, ty probíhají již delší dobu a vlastně snaha úplně implementovat ten Python vlastně do TwinBuilderu. Takže nově je tady PyTwin, který je součástí PyAnsys package. Instaluje se to pomocí příkazu
pip install pytwin. Kdybyste chtěli nějaké informace, tady je cesta do dokumentace k tomu PyAncisu a tady je vlastně, můžete mít nějaké příklady na GitHubu. Vlastně celé se to vlastně dělá za účelem zrychlení a zefektivnění generování těch digitálních dvojčat. Tak, další novinka, nebo další novinky se týkají toho, že Twin Deployer podporuje Red Hat Enterprise Linux ve verzi 8. Byl tady přidán vlastně generovací nástroj, který opět funguje jak pod Linuxem, tak pod Windowsem. A teď přejdu na novinky v redukovaných modelech. První výrazná novinka se týká vizualizace redukovaného modelu a hlavně výsledků toho, nebo výsledků na tom redukovaném modelu. Vy si nově můžete naimportovat STL soubor do toho ROM deployeru, který vlastně velice přesně popisuje geometrii toho redukovaného modelu a ty výsledky se potom zobrazí na síti, která přichází, nebo která je spojená s tím STL souborem. Takže vlastně výsledkem je velice věrohodné zobrazení jak toho modelu, tak i výsledku. Další novinka se týká vlastně opět zobrazení těch redukovaných modelů, tentokrát na webu. Vy, když si generujete ten redukovaný model, nebo když ho vlastně vygenerujete, tak ho můžete zobrazit v programu ROM Viewer, který je součástí instalace, anebo si z toho ROM Builderu můžete vygenerovat webovou aplikaci, kterou můžete spustit vlastně na libovolném počítači s libovolným operačním systémem a vlastně si tam zobrazíte ty samé informace. Vlastně dělá se to proto, aby se sjednotilo vlastně to vývojové prostředí, protože možná někteří z vás víte, používáte to v tom digitálním dvojčeti nebo v tom Twin Deployeru je vlastně ta samá funkčnost. Takže vlastně vylepšení zobrazení, vylepšení dynamických redukovaných modelů. Byl tam přidán vlastně solver OD45, který je určený pro vlastně proměnné časové kroky nebo pro modely s proměnými časovými kroky. Je možné ten model je možné stabilizovat. To je vlastně užitečné, když máte nějaké nelineární systémy, takže můžete je stabilizovat, ale samozřejmě můžete použít to klasické generování těch redukovaných modelů. Tak, teď přejdu na novinky v solverech a v knihovnách. První novinka, možná jste ji už slyšeli včera, že ono se o ní mluvilo i vlastně v novinkách na Electru, a to je možnost paralelní kosimulace, když máte transientní napojení mezi Maxwellem a Twin Builderem. Doteď to mohlo běžet jenom vlastně jedna simulace. Nově můžou běžet paralelně, to je například vhodné, když provádíte nějaké parametrické studie, to znamená, měníte některé parametry a sledujete, jak se mění vlastně výstup a vlastně je možné to spustit pomocí HPC tasku. Další novinka se týká knihoven, konkrétně knihovna Electric Vehicle Powertrain, to znamená knihovna, která je určená pro vývoj pohonu elektrických vozidel, byla rozšířena o vlastně možnost simulování palivových článků. Ta knihovna obsahuje všechny prvky, které jsou vlastně potřeba pro tu simulaci těch palivových článků. A je to vlastně, nebo je to určeno pro usnadnění a urychlení simulace a vývoje digitálních dvojčat, které se právě týkají palivových článků. Další vylepšení se týká knihovny Heating and Cooling Library.
Tentokrát byla rozšířena o možnost simulování teplotního chování vlastně nějakých výkonových systémů. Ty výkonové systémy mohou být nějakého menšího rozsahu, například nějaké teplotní systémy nebo systémy, které produkují teplo v rámci třeba nějakého domu, ale můžou to být i rozsáhlejší systémy, jako například simulace fotovoltaických elektráren, větrných elektráren, nějakých bateriových úložišť a třeba napojení nějakou rozsáhlejší síť i s nějakými generátory. Další vylepšení se, nebo to není vylepšení, ale je to spíš oprava chyby, když jste použili vlastně konstantní korekt simulace, kdy vlastně H min se rovnalo H max, tak tady mohlo docházet k nějakým problémům s přesností toho časového kroku. On se mohl, nebo ty jednotlivé časové kroky se mohly mírně lišit. Teď to bylo vylepšeno a vlastně ten krok by měl být, vlastně ty jednotlivé kroky by měly být přesnější, by měly být stejné nebo aspoň výrazně přesnější. Tak, další novinka se týká vylepšení MOSFETu nebo modelu transistoru MOSFET, který pracuje ve třetím kvadrantu. To je novinka, která přišla v předchozí verzi. Ale aby ten model fungoval správně v tom třetím kvadrantu, tak bylo potřeba zadat šest vlastně křivek pro vlastně chování toho transistoru při různých teplotách. Tři musely být pro kladné napětí a tři musely být pro nulové nebo záporné napětí. Nově stačí pouze dvě křivky, to znamená alespoň jedna pro kladné napětí a alespoň jedna pro záporné napětí a ty ostatní lze nastavit jako not used, ale samozřejmě můžete použít i další křivky, pokud je znáte, takže nově vlastně můžete použít dvě až šest křivek podle toho, které znáte. Výhoda tohoto vylepšení je v tom, že potřebujete znát menší množství informací. Nevýhoda je v tom, že to může ovlivnit přesnost toho modelu. Další novinka se týká vylepšení dynamického chování modelu IGBT transistorů. Byl tady přidán nový parametr tau T, to znamená vypínací čas, a byly přidány korekční parametry pro vlastně další parametry. Tady jenom vidíte tabulku toho, co lze v tom dynamickém modelu nastavit, že těch parametrů je velké množství a ten výsledný model může být velice přesný a shodovat se s realitou. Nicméně je potřeba zadat velké množství parametrů. Mezi ty obecné novinky vlastně patří vlastně uveřejnění akademické licence pro TwinBuilder. Ta licence má dvě omezení. Můžete tam použít maximálně 15 komponent na schéma a není podporován export digitálního dvojčete. Jinak to chování je vlastně úplně stejné jako u klasického TwinBuilderu a vlastně všechny ostatní funkčnosti tam jsou zachované. Další novinka se týká podpory HPC, o tom jsem už vlastně mluvil. Ono to souvisí s tím, že můžete provádět transientní kosimulaci mezi TwinBuilderem a například tím zmíněným Maxwellem a při těchto kosimulacích můžou ty simulace běžet paralelně a při těch je možné použít to HPC. A další novinka se týká vlastně toho, že pro vlastně zkompilování prvků z modeliky můžete použít Visual Studio ve verzi 2022. A druhá novinka se týká řazení bloků rovnic. Když máte v modelu nějaké bloky rovnic, ten blok v sobě obsahuje nějakou rovnici, tak doteď nebylo možné explicitně říct, který z těch bloků se vlastně spočítá jako první.
nebo nebylo to možné určit. Teď je tady vlastně přidán nástroj, kde vy si seřadíte, který ten blok se spočítá jako první, který jako druhý a který jako poslední. Takže vlastně výstupy těch jednotlivých bloků, těch jednotlivých rovnic můžou na sebe navazovat. Tady poslední novinka se týká opět bloků rovnic. Doteď často docházelo k tomu, že si uživatel vytvořil nějakou proměnou, tu si nějak nazval, a v bloku rovnice si na levou stranu té rovnice dal stejný výraz. Za stejný název jako u té proměné. A pak se občas stalo to, že se někteří divili, jak je možné, nebo proč když spustí simulaci, že ten blok té rovnice počítá, ta proměna se nemění. Ono to je tím, že oni spolu nijak nesouvisí a proto vlastně to bylo v této verzi vyřešen tento problém a byl vyřešen tak, že když si nadefinujete proměnou, tak na levé straně rovnice nemůžete mít ten samý název, anebo když si vytvoříte rovnici s nějakým názvem na levé straně, tak si nemůžete vytvořit stejnou proměnu. To je za mě vše z novinek pro systémy, to znamená z programu ANSYS Skate, ANSYS Mediny a ANSYS Twin Builder. Tak se s vámi rozloučím a možná se uvidíme někdy příště při nějakém dalším semináři. Tak nashledanou.